Věznice utrpěl dva vězni. Jeden z uprlíků nestrávil v celé ani měsíc. Jeden nejmenovaný se rozhodl, že byl dříve policistou a byl zatčen neprávem. Tak či jak tyto uprchlíci jsou na svobodě a je potřeba být na pozoru, protože můžou být životu nebezpeční. Jakékoliv informace, které povedou k dopadení těchto dvou uprchlíků, budou náležitě odměněny. A teď pojďme na sport. Mistrovství světa hobbyhorsingu, které se konalo ve Finsku, zná svého vítěze. Je jim mladá ženská z Norska, která doskákala do cíle jako první. Na druhém místě skončila Češka Jarmila Kotlárová, ta mohla i zvítězit, ale u posledního přeskoku se zlomila koňskou špejli. To bude prozatím vše a uvidíme se zase večer u dalších televizních novin. To byla teda asi party. Aha, v pořádku. Ty si nic nepamatuješ? Potřebovala bych nápovědu z publika. Sakra, pěkně mi bolí hlava. Jo, to mi taky. Za to může ten tvůj kamarád. Jaký kamarád? Ten, který ho si včera pustil dovnitř, jako byste se znali spoustu let. Jdeme pařit. Vůbec vás neznám, ale pojďte dál. Jo, už si vzpomínám, že jsem někoho pouštěl do bytu. Ty nevíš, kdo to byl. Ty bych chtěl přítele na telefon. Dobře. Matně si pamatuju, že jsme hráli nějakou picí hru. Nikdy jsem neměla na nohách sandále a ponožky. Nikdy jsem se sám nespoutal poutama. Už si vzpomínám, pil si vlastně u každé otázky, jako by tě chtěl opít? Počkat, to přeci nedává smysl. Co nedává smysl? Já přece nepiju alkohol. Však jsem tě včera celý večer viděla, jak piješ. Ne. Alkoholu jsem se dotkl jenom jednou a nedopadlo to vůbec dobře. Tak proč tě teda bolí hlava a nic se nepamatuješ? Nevypadal ten člověk nějak takhle? Jo, to je on. Už jsem vlastně zapomněla, že měl šedou mikinu. Jdeme pařit. Sakra. Snažil jsem je oklamat. Nikdy jsem neměla na nohách sandále a ponožky. Nikdy jsem se sám nespoutal poutama. To je teda šlamastika. Když jsem nepil alkohol, tak proč mi tak bolí hlava? Moc děkuju za super party, a teď už budu muset jít spát. Hele, policie, fakci. No jo, celý zloděj. Zase si vzal, co si chtěl. To je prostě super člověk. Počkej, proč jsi se vlastně probudil nahatej? No vlastně, byli jsme tu spolu, sami, a já jsem se probudil nahatej. A ty ses mi vždycky líbila, takže jsme asi museli... Ty prase jedno, nikdy bych se tě ani nedotkla. Teď se právě stalo. Radši ani nechci vědět, proč jsem byl slíknutý. Ještě lepší. Promiň, že jdu pozdě. Cestou jsem šlápl do brutálního hovna. Jo, bylo asi takhle velký. Musel tam vytrosit nějaký dinosaurus, nebo nevím. Jo, něco tady strašně smrdí. Velký moment. Co budeme dělat? Co takhle zajít na pivo? To je dobrý nápad, ale žádný takový pivo za 70 korun nebo tak něco. Nejsem tatlová Bára, abych tohle všechno stihl uplatit. Tak co navrhuješ? Máš štěstí, že jsem moudrý člověk. Vždycky totiž nosím jedno pivo u sebe, abych ušetřil. Kde to má pěnu? Tohle není koupelna, to je pivo. Napij se. No to by stačilo, nech tam něco na zítra. Taková škoda. Vydrž, zkusím to vypít. Prosím tě, stůj. Dobře. Jaký máš vůbec body count?
Věděl jsem, že se na to někdy někdo zeptá. Bylo to v loni na jaře, jel jsem v autě tak 50 a toho chlapa jsem vůbec neviděl. Ten chlap se ani nerozlídl a vlítl mi tam a já jsem to neubrzdil. Já jsem fakt nechtěl, ale... Body count znamená, kolik jsi měl ženských. Aha, nula. Jsem pana, panic. No dobře, tak já už radši půjdu. Mohu říct vtipná odlehčení atmosféry? Ne. Víš, proč je v šachách dáma nejsilnější figurkou? Ne. Protože barvy šachovnice připomínají kuchyň. Já už radši půjdu. Jo, jdeme. Ne, myslel jsem to tak, že odcházím. Čus. Ten má ale body count. Jsou tady fízlové. No dovol. Sorry. Musíme se někam schovat. Au, šlápl se mi na nohu, ty debile. Mám tady mrtvou ženu. Šéfe, vzadu je zamčená místnost. Máte naopak tričko. Vzadu je zamčená místnost. Dobře, prohledat. Šéfe, našel jsem tam tři pohřešované osoby. Byly tam připoutané ke zdi. Výborně. Všichni jsou bohužel před smrtí. Jak to myslíte? No jakože už za chvilku budou po smrti. Jak můžou být před smrtí, ale zároveň po smrti? No jakože jsou tam, ale už za chvilku nebudou mezi námi. Tak našel jste je nebo ne? Našel. Víte co, nechme to na potom. Tuhle ženskou, která unáší lidi, jsme hledali několik měsíců. Konečně jsme ji našli. Škoda, že už se nikdy nedozvíme, kdo tento případ vyřešil za nás. Byl by to případ století. Za takovýhle případ by si někdo zasloužil pořádně tučnou výplatu. Nebo doživotní rentu. A co třeba povýšení a... Byl jsem to já. Vy, policajt na místě činu, jak jste přišel střelbu? To já ten případ vyřešil. Našel jsem všechny uvězněné lidi. Našel jsem tuhle šílenou ženskou, otrávili králíka a pak jsem ji zastřelil. Jo, díky mě bude na ulicích klid a bezpečno a vy konečně povýšej. Zatněte toho chlapa. Cože? Velitelství, máme toho střelce. To se mi zrovna moc nepovedlo.